myslíme, že to bylo letos úspěch. Barcovský. A přátelé, vzhledem k klimatickým podmínkám tady v Hlinsku Čechách. Nakonec každej najde poslova. Můžeš hledat třeba na inzera. Takže děti, jdem po mojce. Dneska kolába jede dneska. A co vidíme do 16 hodin? Ano, vidíte, i když je zrušená porodnice v Hlinsku už mnoho let, tak tady se to drží a tady... A nebo padá z dobu, prostě máme rádi tady. Tak a masky máme tady. Vyplašený zajíc běhal po polích.